Dámy a pánové, dneska se podíváme společně na livestream aplikaci, na který by měly být prokletý streamy a nevypadá to úplně hezky, jo? Budu moc rád, když mi teda dáte like za odvahu a my už se na to pojďme podívat. Jmenuje se to teda FeedVidLive, username, jak se mám pojmenovat, takže pojmenujeme se Atlet, jo? Je mi samozřejmě 23, a už jsem starý. Ok, Epic Jake brečí na streamu Mental Breakdown, před 3 dny 5000 views, hezký. Angela Ava at the gym, ok, dobře, fail to load the clip, jasně, na to se koukat nemáme, game gamer swatted, už tam na něj naběhl svát, jo, chápete to, můžeme si vůbec něco tady pustit na té platformě, hele, sjedeme níž, hot tub, nedívím se, že je to prokletý, když si prostě nemůžete podívat na hot tub, ale tady máme nepojmenovaný stream, 0 diváků a jede taky živě, jo, o cože tenhle ten půjde, kámo, jo, jde, zatím se nám to načítá, ale, kámo, co to, hele, zatím jeden divák, jo, ale můžeme psát do chatu, kámo, my můžeme psát do chatu, nazdar, špatná kvalita, o ničem, kámo, já se snažím psát jakoby hejtr, jo, bejt, když to není asi dobrý nápad, na prokletém streamu hejtr, ale jasně, jsme tady na nějakých záchodech, kámo, XPX se připojil, ok, Catherine94 se připojila, a vypadá to, že tady nejsme sami, just click on, no jasně, právě jsem na to klikla, co to je, Tristate Gamer se připojil, yeah I did, jo, počkej, my se dostali gifted suba, jo, kámo, já se trošku bojím, jo, já se trošku víc než bojím, máme tady teda 4 diváky, XPX, Tristate, a it's a bedroom stall with a toilet and door and the drain. Jako co máme dělat? Co když napíšu toilet? OK. Oh, kámo, aha, to reaguje na to, co napíšeme. Takže počkej, XPX, kámo. Ty krásu, tam bude nějaký. Co teď mám dělat? The lid is shut. OK, je to zavřený, jasně. Drain. Jasně. Dobře, to je odtokový kanálek, ale už mi tohle nedělej, jo? Žádný prudký pohyby. Něco je v tom drainu, cože? Něco tam asi je, ale je to bohužel zavřený, takže jdem se podívat door, dáme. A jdem se podívat ke dveřím. Amo, to je tak znepokojující hra, jo? Já nevím, jestli to chci hrát. 10 diváků a já jsem z toho docela v háji. Tak, vypadá to, že to je zamčený. No tak kámo, tady je všechno zamčený, ale jo? Tristate Gamer, ty jsi nějaký chytrý. Jdeme zpátky k záchodu a zkusím dát open. Tak, kámo, otevřeš to. OK, otevřel to. Vevnitř je šroubovák, jasně, takže take. Base chipe donatul $10 a napsal, kámo, to je nechutný, jo. Tak, screwdriver, výborně. Hezky, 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 rozšroubuj to. 18 diváků, 2, ale ne, začíná tady být víc a víc diváků. Tak, take. Abych vzal ten klíč. Čete, pojďte se mnou, jsme silnější, než si myslíte. Key, výborně. Proč tady nespamuje chat, když je tady 83 diváků? Já bych čekal, že tady bude trošku aktivnější komunita. Ne, já se selek. A to je content. $50 od Anime Lorda. Půjdeme k pisoáru, jo, půjdeme k pisoáru. Něco je taky za náma, dobře. EUS, co to má znamená? Behind. Kam já nechci dávat behind, já nechci dávat behind. Dobrý, už jsem myslel, že tam bude něco, jasně, nějaká číselná kombinace. Jo, jasně, takže teď musíme dát, takže O, pak tam bylo co, pak tam bylo C, pak tam bylo U, a ještě tam bylo I, ok, oculi, ok, oculi, tak jo, pojď to zadat, kámo, pojď to zadat, oculi. Kámo, já se trošku bojím, jo, trošku se bojím a otevřeli se nám dveře, Jo, dobrý, jsme dál, jo, jsme dál. Ha, zatím klid. OK, někdo nás raidnul, někdo raidnul tenhle ten stream a už je tady 8000 lidí, chápete to? Ty kráso, kámo. lockery, tady skříňka a pak je tady, jsou tady dveře. Pojďme k obrázku, no, pojďme k obrázku. Ježíš, to zase budou nějaký pucle, jo. Fuj, proč mi to přijde tak hrozně nechutný? Pojďme dál, jasně, máme tady další pucle, ale zároveň tady máme skříňku, takže pojďme do skříňky. A jo, na skřínce jasně, tam je numerický kód. Potřebujeme numerický kód, jo, tam ještě byly co, tam ještě byly nějaký dveře, ne? Já nechci, já nevím, jestli to chci vidět ty dveře, tak ukaž. Ale ne, otisk prstu. A ve skřínce bude nějaká rukavice, že jo, no je mi to jasný, je mi to úplně jasný. Tak, ok, tady podle toho by to mělo být teda 3, 6, 9, jo? Nebudu vás tady s tím zkoušel jsem tady napsat hint, ale bohužel mi to nic nenapsalo. takže hint, žádná nápověda nebyla a máme, ale ne,
Ale ne. Kamo, tady je pila. Ty si budeš řezat ruku. Ty si budeš řezat ruku. Já se trošku bojím, jo? Já se bojím, co tady bude dál. Ale ne, ale ne, ale ne, ale ne. My si něčeho hrozně lekneme. Tak. Kamo, co sakra mám dělat s tímhle? Jako přeřezat ty dveře zkusíme. Třeba to bude takhle jednoduchý, jo? Třeba to půjde. Ne? Ne, okej. Okay. Počkej, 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 počkej. Já jsem si to scrollnul zpátky a tady bylo tělo. Aha, my jsme asi v márnici. Ale ne. Okej, takže kat. No, my mu to katneme, jo? Katni mu tu ruku. Nebude to nic vůbec nechutný. Kam 54, 58 tisíc lidí, jo? Jsme nejsledovaní, no my ne, já to jako nedělám, ale já se snažím tady toho borce navádět. A Tristate Gamer už konečně mu došlo, že to asi není úplně sranda. Já nechci dál, já to nechci dělat dál. Dělám to pro vás, jo, tak by se mať aspoň hojte ten like. Počkej, počkej, 92 tisíc lidí. Kriste pane. Tak jo, dáme tam hand. Tak pojď, pojď, dej tam ruku, no, dej tam tu ruku. Ježiši. Kamo, $500. Tohle je největší stream na platformě právě teď. Překonali jsme hot tub streamerky, chápete, jak jsme velký? Chápete, jakou máme moc? Kráso, ne, co tady? Ojojoj, to je poklop na té zemi? Nebo co to? Ty kráso, já nikam nechci. Ojoj. Ah! Okej. Okej, okej, jsme v pasti, dobře. Budeš si muset asi uříznout ruku, bych řekl. Pily, pily, pily. A běž, a běž. Běž. Kat, kat. Uřízni si ruku. No, kat. Fingers. Ježíš. Jo, mám pocit, že jsme na to přišli právě teď. Ty krása, to bude nechutný. Co se to tady děje, chápete to? Ajaj. Ne, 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 ne. Ty krása. To se... Co to je? Fuj, to je fakt nechutný tohle, jo? Ujojojojoj, no a pily tě málem dost... Počkej, počkej. 69 tisíc dostal od Anonymouse. No, za to, že jsi ustřih prsty, není to úplně dobrý deal, jo? Proč padají ty lidi? Proč klesají ty lidi? My tam zůstaneme jenom my, určitě. Ne, já to nechci vidět. Já to nechci vidět. 16 lidí, 4 lidi. A jsme tady sami, podívejte se. Všichni byli zabarovaní. Jenom my ne, jenom my ne. Jsme tady už jenom my na tom streamu. To snad ne, já. Oh, OK, byli jsme asi nějaký, Adam, vyvolený, že jsme tady, nebo... Hello. Je tady někdo? Je tady někdo? Oh, kámo, co to je? Podívejte se, taková sekta. Taková sekta, jak si ho natáčí. Oh. Jo, aha, to jsou oni na tom streamu, tyhle ty. Takže jsou tady jenom oni a my. Ty krásika, tak co se to tady děje? Go. Já nevím, kill. Ne, já nic psát nebudu, jo? Lulví, lulví. Co ještě píšou? Kekv? Nebo něco takovýho, ne? Se ještě píše na Twitchi. Dobře, pojď po těch schodech, hlavně opatrně, co to je, no tohle to je fakt nechutný, jo, já se bojím, že se tady něco bude teď, okej, okay. Okej, okay. Konec, žeby, dobře, konec, dáme pánové, tohle by bylo všechno k dnešnímu videu, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte ten like, napište nějaký hezký komentář a čau.